Ahoj lidi, já jsem Vojta.cz, já vás vítám u nového videa. Dneska budu hrát Minecraft mapu Nekonečný test. Jde tady prostě o jedinou věc, musím se dostat na konec mapy a zřejmě to bude asi opravdu nekonečné, takže tam nevím, co tahle ta mapa obsahuje na stránce, odkud se mi stáhnul, což je mimochodem minecraftmaps.com, nebo o obsahu této mapy napsané nic, prostě nějaké základní věci a samozřejmě tvůrce téhle mapy. To jsou nějaké cedulky, bla bla bla, to ani se ani nemusím číst. Já prostě tu mapu startnu. Dobře, pojďme na to, nemáme na to celý den. Okej, no, tak jdem na to, hej. Já bych se podíval do svého obličeje. Proč bych se měl do něho dívat, když vím, že jsem pěkný. No, konečně nějaká ulička aspoň. Kamo, netrol mě. Kamo, co to, tahle mapa je takový s***č. Super. O, hádám, že moc ze dřeva nebyl moc dobrý nápad. Měl bych to opravit. No, to bys měl, tyjo. Dobrý nápad, postavil se tam ten parkour. A dopr. Ne, já parkour nenávidím, kamo. Okej, no. Počkej, co to tady je napsané? Přesný překlad nevím, ale já bych to česky řekl, tohle bude chuťovka. No taky je, když ti selže space. No, kamo, co to je jako? To je tak easy a já to neskočím, halo? Já strašně nenávidím trapdory. O, pozor, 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 už jsem dal. To si děláš srandu, ne? Ale to nejde, kámo. Ach jo, tak tady na tom strávím asi nejvíc času. Kam bych si prakticky mohl dávat spam pointy, ale nemůžu, protože tohle mapu už točím po druhé, because jsem to minule zabugoval. A hlavně jsem neměl čas dotočit video. Pokrok, pokčump, ty vole. Ne, kámo, tak to je asi nejhorší jump, co může být teďka, no. To podělám na první dobrou, čekuj. Ne, pokčump, kámo, a teď to podělám tady, že? Kámo, já jsem dál než včera, piu, no, tak to je přesně to, co bych teďka řekl. Kámo, ty cedulky moc nebudu překládat, protože moje angličtině je very good, víme. Tak jako tak, jdeme na to, no okej. Okay. Vyber si dveře, ok, tak třeba ty prostřední. Anydor... Kámo! To si děláš srandu, halo? Může mě ta hra přestat trolit? Kámo, ale už jsem si vybral dveře, tak mi dej pokoj. Ach jo, já prostě budu chodit a vybírat si dveře. Kámo, ale vždyť jsem to už udělal, tak mi dej pokoj. Já tu mapu nenávidím. Dobře, tak myslím, že jsem asi tohle mapu skončil, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Ne, kecám. Kámo, tady ale něco musí být, ne? Proč to nefunguje? Hello there. To si děláš p***l. Našel jsi mě, no našel, d***le. Dobrá práce. Unikni odtud, okej. Okay. Kámo, tak nenávidím bludiště. No to není bludiště, no co to je, WTF? Kámo, zase bez tak budu muset hledat nějaký podělaný dveře. Nebo čudlík. Co to bylo? Ono se snad něco stalo. Já jsem nic neslyšel, já jsem jenom kliknul na to tlačítko, WTF. O, wow, přišel jsi na to, jsi vážně dobrý. Trochu moc dobrý, okej, okay, no. Já vím, že jsem moc dobrý. Tak už mě můžeš pustit ven. Zapomeň všechno, mohaha. Ok, dobré, nezapomenu všechno, máš smůlu. WTF? WTF, to bylo tak krátký? WTF, tak to jsem ani nečekal. Ok, tak tohle byla hodně krátká mapa, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, určitě ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud jste nový, určitě tady nezapomeňte zanechat odběr. Různé vaše nápady můžete psát do komentářů nebo na naši Facebook fanpage. A zase někdy příště. Čau, čau.